Základní organizace Českého svazu chovatelů CHODOV pořádala ve svých prostorech naproti vlakovému nádraží 26. ledna tradiční chovatelskou výstavu drobného domácího zvířectva a ptactva. Na soutěžní výstavu bylo přihlášeno celkem 180 kusů drůbeže, 130 kusů holubů, 124 kusů králíků a 80 kusů exotického ptactva. Výherci byli oceněni putovními poháry. Všem mnohokrát gratulujeme.